S redakcí jsme zamířili do Mostecké haly netradiční sportu, kde se připravuje na novou sezónu hokejbalový tým ABC Kovo Demot Most. Jak se příprava daří, na to jsme se zeptali trenéra týmu Jiřího Plachého. Jak je vaším plánem do přípravy do sezony? Tak jako dneska první trénink, bohužel se nás nesešlo jako moc, ale určitě se to zlepší, spíš ještě všichni plní povinnosti doma, takže počítáme s tím, že začne chodit víc lidí a letos jsme se rozhodli trénovat vyloženě tady na hřišti, nějakých hodinu s golmanem, pak dotrénovat nějakou sílu, rychlost a takovýhle věci potom, když ten golman skončí. Jasně, a plán, turnaj, nějaký přípravní zápasy máte v plánu nebo ještě ne? Určitě nějaký přátelák nebo nějaký turnaj absolvujeme, ale ještě zatím to je v jednání všechno. Zřejmě tady budeme mít nějaký přátelský zápas s hráčema nad 35 let, který pojedou na mistrovství světa z klubů, takže určitě jako musíme před sezónou něco absolvovat. Jasně, Most má v týmu plnou veteránů nebo opor týmu. Jsou hráči, kteří všichni pokračují v kariéře nebo nikdo skončil? Zatím se ty hráči úplně nevyjádřili. Budeme se snažit samozřejmě, aby pokračovali, protože furt patřili mezi nejlepší hráče toho týmu, ne-li nejlepší. Spolupráce s Teplicema předpokládám, že bude fungovat do nové sezony. Uvidíme, to ještě nevíme. S nějakým hráčem už jsem třeba i mluvil a ten říkal, že prostě mu to třeba letos vůbec nebude vycházet ohledně práce, ale budeme se snažit tam třeba oslovit i jiný hráče, protože tam mají samozřejmě spoustu kvalitních. Extraliga má vlastně letos 11 týmů, vyloučili Třinec, přišel Rakovník. Bude to dobrý soupeř, nebo a co na ten Třinec vůbec říkáte? Tak jako pro nás, co si budeme nalhávat, jako nám odpadly dvě dálky na Moravu, přibyl tady Rakovník, který je 50 km, pro mě určitě to je jakoby dobrá zpráva. A přece jen tam je těch 6 bodů, že? Když bychom porazili ten Třinec v obou případech, tak 6 bodů dneska ve vyrovnané tabulce. No, tak jako to se, my jsme prakticky na té Moravě bodovali letos poprvé, jako jo, nějak naplno, třeba se nám tam podařilo jeden zápas vyhrát, jeden prohrát, jo, když tam byly ty dvojzápasy, ono to tam nebylo pravidlem, oni to tam nenechávali, tak lacino ty Moraváci ty body.